Strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Tak, úkol A. Narýsujte navzájem opačné polopřímky. Polopřímku RS a polopřímku RT. Vždy, než se pustíme do rýsování, začínáme náčrtkem. Tak, navzájem opačné polopřímky. To znamená, že musí ležet na jedné přímce. RS, RT, takže ten společný bod, společný počátek je bod R a teďka se musí ty polopřímky vydat opačným směrem. Jedna na tu stranu a jedna na tu stranu. Tak, dobře, mám představu, co mám rýsovat, takže se pouštím do konstrukce. Pravítko, nejdříve tu přímku, označím ji a teď ty body. Společný počátek, bod R a teďka jedna polopřímka na jednu stranu, druhá na druhou stranu, bezvadný zápis, čili co jsme narýsovali? Narýsovali jsme polopřímky R, S a ještě polopřímku R, T, které jsou navzájem opačné.